Miloš Hubáček, Boj o Filipíny, část osmá. Krátce po půlnoci z 18. na 19. října postihla středofilipínský útočný svaz první citelná ztráta. V jednu hodinu 35 minut torpedoborec Ross, doprovázející jednu z minolovek, najel asi 8 mil jižně od pobřeží ostrova Homonhon na minut. Exploze roztrhla trup lodi, valící se voda zaplavila strojovnu a stroje přestaly pracovat. Ross se naklonil a zastavil. Posádka, aby zabránila převrácení, se snažila lodi odlehčit a schazovala z paluby do moře vše, co bylo možno rychle odmontovat a bylo postaratelné. Po pár minutách však narazila na trup Ross druhá mina přihnaná vlnami. Po další expozi dosáhlo naklonění lodi 14 stupňů. 23 mužů bylo zabito a 9 zraněno. Torpédoborec byl zcela vyřazen z další účasti na operaci a posádka se s největším výpětím sil už mohla jen snažit, aby jej udržela na hladině. Po několika hodinách nad nadlidského úsilí jich čet se zdálo, že bezprostřední nebezpečí potopení je zaženáno připlula vlečná loď Čikasou, upevnila lano a pomonu se s Rosem vydala na dlouhou cestu k atolu Ulity. Ros byl jediným torpedoborcem, který v Tichomoří přežil střetnutí se dvěma minami. Hned za Robřesku, 19. října, se Olendorfův svaz palebné podpory rozdělil na skupinu Jich a skupinu Sever. Skupina Jich které velel Olendorf osobně, pokračovala v oscilování jižní části invazních pláží a terénu za nimi. Zatím skupina palebné podpory Sever kontraadmirála Weilera zamířila k severní části pláží poblíž Takoglabanu. Podobně jako den předtím, na jižních plážích i tady se nyní vydali na člunech k pobřeží průzkumné demoliční týmy též nenašli žádné miny ani podvodní protiinvazní překážky. Ostřelování ostrova trvalo až do setmění a pak se lodi obou skupin stáhly. U pobřeží zůstali jen čtyři torpédoborce s úkolem znepokojovat obránce po celou noc a nedovolit jim odstraňovat způsobené škody a zaujmout postavení, ze kterých byly během dne vyhnáni. Kromě námořního dělostřelstva již od raných hodin 18. října Útočili na nepřátelské pozice palubně letouny amerických letadlových lodí. Přímou leteckou podporu vylodění dostala na starost operační skupina doprovodných letadlových lodí kontraadmirála Tomase Spragua. Měla zajistit leteckou nadvládu nad východní části Lajet a nad Lajetským zálivem, vyřadit z činnosti tamní japonská letiště, a poskytovat invazním vojskům ochranu až do doby, než budou nalajet uvedena do provozu vlastní letiště. Organizačně byla Spragová skupina rozdělena na tři operační jednotky nazvané TEFI-1, TEFI-2 a TEFI-3. Každou tvořilo šest doprovodných letadlových lodí a osm torpedoborců. V plné síle operovali od 20. října. Do té doby byly každé z nich dvě letadlové lodi vyčleněny k ochraně připlouvajících invazních konvojů. S Pragovou situaci zkomplikovalo rozhodnutí admirála Holzyho omezit před invazní údery proti Luzonu a středním Filipínám a místo toho s hlavními silami 30. operačního svazu vyčkávat, zase podaří vlákat japonské loďstvo na stražené past, pasti, Představované zdánlivě bezmocnou návnadovou divizí s poškozenými křižníky Canberra a Houston. Znamenalo to, že skupina doprovodných letadlových lodí se musela postarat o nepřátelské letišní základny nejen na Lajet, ale i na zbytku Vysanianského souostroví a na Min, Mindanao. I když Holzy brzy poznal, že jeho záměr nevyšel, a 18. a 19. října provedl řadu náletů na Luzon, povinnosti pilotů palubních letounů z pragových letadlových lodí se podstatně rozšířily. Ale zvládli je tak dobře, že až do 24. října, čtyři dny po dní D, japonské letectvo prakticky vůbec nebylo sto proti invazním silám zasáhnout. Přes velmi nepříznivé počasí, které převládalo většinu doby, kontraadmirálové z Prague, Allendor, Heiler a Strabl dokázali do večerních hodin 19. října splnit vše, co jim plán operace King 2 ukládal. Vojska generála McArthura měla otevřenou cestu k prvnímu z filipínských ostrovů. Pohyb velkých konvojů spojeneckých invazních plavidel mířících k Lajeckému zálivu obsazení ostrovů střežících vstup do zálivu, ostřelování a bombardování východolajského pobřeží a průzkumné akce žabých mužů ve dnech 17. až 19. října Japonce přesvědčili s konečnou platností, že americké vrchní velení si vybralo k prvnímu vylodění na Filipínách ostrov Lajet. Do dne D a ještě několik následujících dnů však velitelé japonských pozemních vojsk setrvávali v názorech, že boje na lajet budou pouze předehrou rozhodující bitvy svedené o Luzon. Proto se zpočátku ani nesnažili lajeckou posádku, tvořenou 16. pěší divizí a pracovními jednotkami posílit. Vzhledem k ostrova měl velitel divize generál major Makino velký problém s nejúčelnější dislokací svých omezených sil. Nakonec v severní části Lajet, v prostoru, kde se vyrodil americký desátý sbor, umístil 33. pluk. V jižní části ostrova, v operačním prostoru amerického 24. sboru, devátý pluk a 20. pluk ponechal v záloze ve vnitrozemí ve střední části ostrova. Při obraně lajet mělo být postupováno podle plánu vypracovaného generálporučíkem Sosakuem Sa Suzukim, velitelem 35. armády pověřené ochranou Visajanského souostroví a Mindaná. Tento plán byl kompromisem mezi dřívější koncepcí přikazující zničit nepřítele hned na pobřeží a novým pojetím hloubkové obrany, která byla se značným úspěchem uplatněna za boju na Peléliu, v Palauském souostroví. Na Lajet proto Japonci nebudovali složitý systém pobřežních pevnůstek a bunkrů. Měli už zkušenost, že by stejně neodolal vražedné dělostřelby a bombardování, které předcházely každé spojenecké vyloďovací operaci. Požadavek likvidace nepřátelského výsadku na předmostí byl na Lajet omezen pouze na zřízení palebních stanovišť, na pahorcích dominujících pobřežním plážím. Podle nového plánu to byla první linie obrany, ze které se obránci ve chvíli se stane neudržitelnou stáhnou do země na hlavní obranou linii opírající se o horské hřeben. Krátce před půlnocí z 19. na 20. října se v bodu Fine 17 mil východně od nejsevernějšího výbězku ostrova Dinagat schromáždilo obrovské invazní loďstvo. Na pravoboku se v temnotě matně rýsovala kontura ostrova Homonhon. Byla horká tropická noc a na palubách desítek transportních plavidel, kolem kterých jako neúnavní ovčáčí psi hlídkovali hlídající se stádo, kroužili torpédoborce, hledali úlevu s kýtanou osvěžujícím vánkem muži výsadkových jednotek, který se již za pár hodin vylodí na nepřítelem obsazeném pobřeží. Ale jen málo kdo měl to štěstí, že poslední hodiny před bojem dokázal spát. Od severního útočního svazu kontradmirála Daniela Berbyho se v jednu hodinu 53 minuty ráno 20. října oddělila útočná skupina Panaon, tvořená několika velkými výsadkovými loďmi a torpédoborci, a zamířila na jich ostrovu Panaon, přilehajícímu k nejjižnějšímu cípu Lajet. Tam měl velitel skupiny kontradmirál Strabl vysadit 21. plukovní bojovou skupinu 24. divize. Lajeckým zálivem na sever k zátoce San Pedro a k hlavnímu městu provincie Lajet takoklabánu Pokračovaly zbývající dvě útočné skupiny Severního svazu. Skupina San Ricardo kontraadmirála Fechera Fečlera přepravující na nejsevernější pláž Bílá 1, mechanizovanou divizi a skupina Palo, které velel Barbej, osobně přepravující 24. Pěší, 24. pěší divizi na pláž Červená, oddělenou od bílé pláže půl kilometrem divoké buše. Do prostoru zhruba 18 kilometrů na jih k vesnici Dulak směřoval jižný útoční svaz viceadmirála Wilkinsna s dvěma divizemi 24. armádního sboru. Na asi 5 kilometrů širokém pásu písečného pobřeží měla útočná skupina kontraadmirála Royala vysadit na plážích Oranžová a Modrá 96. pěší divizi a dál na jich na plážích Fialová a Žlutá měla útočná skupina kontraadmirála Konoliho vysadit sedmou pěší divizi. Brzy po rozednění se rozptýlila mlha sestupující z horských hřebenů a objevila se nízká linie lajeckého pobřeží. Sedm hodin připluli k severnímu vyloďovacím plážím bitevní lodi Mississippi, Maryland a West Virginia a jejich 356 mm a 406 mm děla s hromovým rachotem vyplivla první granáty. Každé z nich vypálilo 30 do předem stanoveného pobřežního sektoru, 30 ran, a pak nastoupily dva těžké a dva lehké křižníky skupiny blízké palebné podpory kontraadmirála Berkejho. Zatímco lodní děla rvala pobřeží na kusy, letouny z doprovodných letadlových lodí a z letadlových lodí dvou operačních skupin Holzeho 38. operačního svazu útočili na japonská letiště na Sebu, Negrosu, Panaj a Mindanao. Další dvě Holzyho operační skupiny rychlých letadlových lodí střežili prostor východně od Lajet pro případ, že by se nepřítel rozhodl pro protiúder z tohoto směru. V 8 hodin transportní lodi vezoucí výsadkové jednotky prvních útočných vln zaujaly určené pozice na překladové linii vzdálené asi 7 mil od pobřeží. Vojáci po stovkách se z jejich palub do člunů a ty je převážely k obojživelným traktorům a pěchotním invazním člunům, které opouštěly útroby velkých tankových lodí. V půl deváté již byly obojživelné traktory první vlny připraveny vyrazit z výchozí linie, nacházející se tři míle od pobřeží. Jako první se k pobřeží přiblížily speciálně vyzbrojené invazní čluny LCIG. Proplouvali paralelně s pobřežím a jejich velkorážní kulomety a kanóny po 15 minut chrlili proudy střel. Velké bojové lodi vybavené těžkými děly v tuto dobu již palbu zastavili, ale stále ještě burácela děla torpédovorců. Poslední úder invazním plážím a prostoru za nimi zasadili raketomety vedle kulometů a kanónů též instalované na člunech LCIG. Během několika minut vypálili na 5500 120 mm raket. Snad každý čtvereční metr povrchu vyloďovacích pláží Jsem v Žiku změnil v ohnivé peklo, ve kterém zmizely poslední zbytky zeleného porostu. Vše zahalil kouř, prach a plameny. Přesně v 10 hodin přirazila k pobřeží první vlna obojživelných traktorů. Pouhé dvě hodiny uplynuly od chvíle, kdy vojáci, kteří nyní vstupovali na lajet, opustili paluby transportních lodí. Před dvěma roky by si jen tato fáze vyloďovací operace vyžádala nejméně dvojnásobný čas. Tento obdivuhodný výkon umožnil náročný výcvik, dokonalá organizace, a využití všech zkušeností získaných na Bétiu, Kvajalajnu, Saipanu a na mnoha jiných místech krvavých bojů. Výsadkové jednotky přistávaly podle stanoveného časového roztvrhu, prvních 13 vln nemělo ani minutu spoždění. Japonci byli zpočátku schopni odpovídat jen nepřesnou a nepravidelnou palbou děl, vedenou ze stanovišť ukrytých kopcovitém terénu ve vnitrozemí, a až asi po tři hodině se zpamatovali natolik, že se jim podařilo zasáhnout několik invazních plavidel na červené pláži. Jejich minometná palba zapálila jednu z tankových výsadkových lodí a přestože byl požár za pomoci ostatních plavidel brzy uhašen, Téměř celý náklad byl zničen a řada mužů zabita. Na Bílé pláži se útočná skupina San Ricardo prakticky s nepřátelským odporem nesetkala. Tankové lodi přirážely až k pobřežní linii a okamžitě začala vykládka tisíců tun válečného materiálu, zásob a bojových vozidel současně zahájila vyloděná vojska postup do vnitrozemí. S desítkami dalších bojových a invazních plavidel vyplul z Holandie k Lajeckému zálivu lehký křižník Nešvil. Na jeho můstku stál vedle velitele lodi kapitána Konejho, vrchní velitel jeho západo oblasti generál MacArthur se skupinou důstojníků svého štábu a s několika významnými filipinskými činiteli, včetně nového prezidenta Sergio Ome Osmeni, náčelníka generálního štábu filipínské armády, generála Bazília Valdéze, a generála Carlosa Romula. Dopoledne v Den D. McArthur sledoval průběh vylodění, občas prohodil pár slov, ale většinu mlč času mlčky oblížil břehy ostrova na který právě vystupovaly tisíce jeho vojáků. Když se v blízkosti křižníku objevil periskop japonské ponorky a všechny zrušila bleskurychlá akce doprovodních torpedoborců útočících na ponorku hlubinými pumami, zdálo se, že jediný McArthur nebezpečnou situaci vůbec nevzal na vědomí. 20. říjen 1944 byl jeho dnem. Splnilo se to, zač dlouho urputně a se vší energií bojoval. Vracel se v čele mohutné vítězné armády na Filipíny, tak jak slíbil, 11. března 1942, když na Rooseveltu příkaz opouštěl japonskými vojsky sevřenou pevnost Corregidor při vjezdu do Manilské zátoky. Po polední generál se členy svého doprovodu nastoupil do vyloďovacího člunu, a zamířil k pobřeží. Ve svých vzpomínkách pak napsal: Jak jsme se pomalu prodírali vlnami k červené pláži, zvuky války sílily. Slyšeli jsme hřmot motorů letounů letících, letících nad našima, našimi hlavami, bombardovat a ostřelovat nepřátelská postavení za vyloďovacími plážemi. Pak přišlo pravidelné dunění explodujících granátů lodních děl. Když jsme se přiblížili ke břehu, mohli jsme zaslechnout volání našich vojáků, vydávajících a přijímajících rozkazy. Potom se nedaleko ozval nezaměnitelný rachot zbraní menší ráže. Snadno jsem rozpoznal zvláštní klapot japonského kulometu. Jak se zdálo, nebyl vzdálen od pobřeží víc než 100 metrů. Cítili jsme kouř z hořících palem, a slyšeli praskání plamenu. Velitel člunu spustil rampu asi 50 metrů od pobřeží a dál jsme se brodili vodou. K dosažení břehu stačilo 30 nebo 40 dlouhých kroků, které patřily k nejvýznamnějším, jaké jsem kdy v životě učinil. Potom, když jsem stál na písku, jsem věděl, že jsem zpátky a proti svým starým nepřátelům z Batálnu neboť na uniformách mrtvých japonských vojáků zářily insignie 16. divize. Generál volíčení vstupu na lejet nenechává čtenáře na pochybách, že šlo o historický okamžik. A stejně přesvědčivě je promluvá i jedna z nejznámějších fotografií z války v Tichomoří, zachycujícího brodícího se generála a jeho doprovod. Často se stává, že v pozadí velkých okamžiků je něco zcela prozaického. A nejinak tomu bylo i ve chvíli, kdy se vrchní velitel jihozápadní oblasti Tichého oceánu blížil Klajet. Vyloďovací člun, který McArthura převážel, nabral na neklidné hladině tolik vody, že už nemohl připlout těsně ke břehu a opřít příděvou rampu o suchou zem. Jeden z generálových pobočníků proto okamžitě volal vysílačkou vyloďovacího důstojníka Červené pláže a žádal ho, aby poslal k převezení generála na břeh jiný člun. Námořní důstojník, který nevěděl, kde mu hlava stojí, protože ten den odpovídal za hladký chod vykládky stovek neustále připlouvajících výsadkových plavidel s tisíci muži a tisíci tunami nákladu na palubách, to vše pod palbou japonských minometů a odstřelovačů jen odsekl. Jen ať se projdou. A tak vrchní velitel v naželené uniformě, s černými brýlemi na očích a s čepický, čepicí filipínského polního maršála na hlavě, se skutečně po kolena ve vodě prošel, následován filipínským prezidentem. A řadou vysokých filipínských a amerických důstojníků. V každém případě při této příležitosti vznikla slavná fotografie a slavný filmový záznam, a není nic známo o tom, že by vyloďovací důstojník upadl v nemilost. I když generál McArthur není ten nejvhodnější příklad, mnoho americkým velitelům třeba přiznat, že různé ústrky od svých podřízených snážely statečně. Někteří dokonce měli i značně vyvinutý smysl pro humor a díky tomu počet degradací nepřekračoval únosnou mes. Technici instalovali na červené pláži na obrněném transportéru přenosnou vysílací stanici a po krátké inspekci před mostí McArthur přistoupil k mikrofonu. Hlasem zadrhávajícím pohnutím sděloval filipínskému lidu a celému světu, že se vrátil a že nadešla hodina zúčtování s nenáviděnými okupanty. Po projevu ještě nějakou chvíli pobyl na předmostí, než se vrátil na čekající křižník Nešvěl. 21. i 22. října generál znovu vystoupil na výsadkové pláže. Chtěl se na vlastní oči přesvědčit, jak operace pokračuje. 23. října s prezidentem Osmeňou navštívil právě osvobozené město a při slavnostní ceremonii tam oznámil rozhodnutí prezidenta Roosevelta o znovu nastolení civilní filipínské vlády. Dne 24. října, kdy se klajet přiblížilo japonské loďstvo, požádal velitel středofilipínského útočného svazu, viceadmirál Kinkade McArthur, aby se přemístil na pevninu hodlal křižník Nešvil připojit k ostatním bojovým plavidlům sedmého loďstva. Ale generál konsternovanému admirálovi oznámil, že má v úmyslu setrvat na palubě křižníku, i když vypluje proti nepříteli. Kincaid mu nemohl přikázat, aby Nešvil opustil než by riskoval život vrchního velitele jeho západu Tichomorské oblasti, Raději nedovolil, aby se Nešvil zúčastnil bitvy v Suriguařském průlivu. Avšak vzhledem k nebezpečnému vývoji situací byl ráno následujícího dne nucen generála znovu a naléhavě požádat, aby alespoň přestoupil na velitelskou loď. Vosač neboť Nešvil je nezbytně potřeba k bojovým operacím. Tentokrát už MacArthur nečinil potíže a rozhodl zřídit svoje velitelství v obsazeném Taklobanu. Ještě jedna kuriozní historka se váže k prvním hodinám pobytu generála MacArthura na Lajeckém předmostí. Když se generál Yamashita, velitel japonské 14. armády, odpovědné za obranu Filipín, dozvěděl o MacArthurově rozhlasovém projevu z invazních pláží, a uviděl fotografie zachycujícího vstup na předmostní, protože je uveřejnila řada světových listů, byl dlouho přesvědčen, že jde jen o americký trik. Nevěřil, že by se tak významný velitel vystavil nebezpečí pobytu na linii fronty a tvrdil, že jak rozhlasový záznam, tak fotografie byly pořízeny v bezpečném zázemí někde na Nové Guineji. Když se prokázalo, že MacArthur skutečně několik hodin po vylodění navštívil invazní pláže, Yamashita prohlásil, že kdyby to byl věděl, okamžitě by byl užil veškeré japonské letectvo na Filipínách k sebevražednému náletu a usmrcení Mac Artura by pomstil smrt admirála Yamamoto. Po úspěšném vylodění na severních plážích Červená a bílá zahájily jednotky 10. armádního sboru postup do vnitrozemí. Již v odpoledních hodinách dne D1 dne D, první mechanická divize podporovaná tanky obsadila Katajsanský poloostrov východně od Taklobanu. Na něm se nacházelo významné letiště. Ve stejnou dobu 24. pěší divize pode, postupovala podél silnice Takloban Palo na západ k výšině označené jako Pahorek 522, která dominovala nejen pobřežnímu silničnímu systému, ale celé invazní pláži. Japonci vědomi si jejího významu ji náležitě opevnili. Úbočí pokrývali zákopy, Jeskyně byly využity jako palebná stanoviště těžkých zbraní a všude byla rozeseta maskovaná obraná postavení, ze kterých bylo možno klást dlouhý a houževnatý odpor. Nicméně chyba obránců umožnila 24. divizi obsadit Pahorek 522. Překvapivě rychle, a s minimálními ztrátami. Za těžkého předinvazního bombardování a ostřelování Japonci obraná postavení na svazích obrácených k moří dočasně opustili. Po skončení palebné přípravy se je snažili znovu zaujmout, ale postup vojáků 24. divize byl tak rychlý, že dosáhli vrcholu pahorku dřív než vracející se Japonci a z výhodných pozic je přivítali zničující palbou. Tím 24. divize současně i dosáhla cíle stanoveného pro den D. Zatímco jednotky prvních sledů pronikaly do vnitrozemí, na plážích pokračovala v horečném tempu vykládka zásob a válečného materiálu. Do 17 hodin 25 minut dne D byla vyložena první skupina nákladních plavidel a to již bylo na červené pláži 6750 tun zásob, a na Bílé pláži 4500 tun. Ve stejnou dobu, kdy k severním plážím přirážely obojživelné traktory a výsadkové čluny svojáky 10. armádního sboru, na jižních plážích v oblasti vesnice Dulak se vyloďovaly jednotky 24. sboru generálmajora Hodže. Obdobně jako na severu, i tady vylodění předcházelo letecké bombardování a ostrilování pláží a prostoru za nimi. Prim hrála těžká děla bitevních rodí Tennessee, Kalifornia a Pennsylvania, přidala se děla těžkých křižníků Louisville, Portland, Minneapolis, lehkých křižníků Honolulu, Denver a Columbia, a více než tuctu torpedoborců. V 9.45 pozorovací letoun vystřelil světlice, oznamující, že první vlna výsadkových plavidel se dává do pohybu směrem k plážím. Na tento signál lodi přenesly palbu dál do vnitrozemí. Vylodění proběhlo překvapivě snadno. Ozvala se jen jedna baterie japonských 75 mm děl, a nepříliš účinná palba minometů a děl menších ráží. V poledne již odděly 7. pěší divizi obsadili Dulak a postupovali k japonskému letišti. Z pláží Oranžová a Modrá postoupila během dne D. 96. pěší divize až 3 km do vnitrozemí. Ve výraznějším postupu oběma divizím 24. sboru nebránila ani tak japonská obrana. Jako velmi těžký, rozbahněný a promáčený terén. Přes všechny těžkosti však 24. sbor obsadil během dne dostatečně prostor prostorné předmostí a bylo vyloženo tolik vojska, techniky a válečního materiálu, že před setněním bylo možno povazovat první fázi operace za úspěšně skončenou. Hodinu předtím, když se na severních a jižních plážích Východolajského pobřeží začaly v den D vyloďovat hlavní síly výsadkových vojsk. 21. pulkovní bojová skupina 24. divize ovládla oba břehy panaonské úžiny, oddělující ostrovy Lajet a Panaon. Úžina, které hodlali spojenci využít jako základny pro motorové torpédové čluny, byla obsazena, aniž se výsle, výsadek setkal s nepřátelským odporem. Zatímco na vyloďovacích plážích byla japonská obrana v den D téměř zanedbatelná a jediné ztráty, která, které výsadková vojska utrpěla, způsobilo několik minometů a děl umístěných v palebních postaveních, která přežila předinvazní invazní ostřelování a bombardování, citelný úder zasadili Japonci útočníkům na moři. K námořnímu uskupení bitevních lodí, křižníků a torpedoborců, poskytujícímu palemnou podporu jižnímu útočnému svazu, náležel i lehký křižník Honolulu, vlajková loď kontraadmirála Ensforce Honolulu, žertově nazývaná, nazývaný posádkou Modrá husa, byl považován za jednu ze šťastných lodí tichomorského loďstva. Přežil japonský nálet na Pearl Harbor, za bojů o Novou Georgii v červenci roku 1943 jej v námořní bitvě v Kolombangary zasáhla dvě japonská torpéda, ale jedno pouze poškodilo přijít a druhé vůbec neexplodovalo. Podílel se i na operacích v Marianách a na Palauských ostrovech. Křižník, který válčil již čtvrtý rok a prošel mnoha bojovými akcemi, měl být už dávno odeslán k celkové opravě. Jenomže ta se však stále odkládala. Nicméně, dosud nestratil ani jednoho muže posád. V poledne nedé, když Honolulu splnil svůj úkol při ostřelování nepřátelských postavením, stáhl se asi pět mil od pobřeží a čekal, kdy bude znovu jeho děl třeba podle požadavků vyloděných vojsk. Po nějaké době velitel, kap, velitel kapitán Turber, Nařídil zaujmout výhodnější postavení, což znamenalo obrátit příď doprava. Manévr měl být proveden regulací otáček lodních stroubů. Levý stroj proto dostal příkaz jednou třetinou síly vpřed, pravý jednou třetinou zpětný chod. A v tom okamžiku přišlo přes mezilodní komunikační systém varování před leteckým nebezpečím. A o sekundu později hlídka hlásila torpédový letoun z levoboku. Kapitán Turber, kterého právě začínal v jeho pohotovostní kabině stříhat lodní holič, vyběhl na můstek jako střela a uviděl, jak se z kuchvalce mlhy vynořil japonský bombardér a rychle se blížil. Hned na to letoun uvolnil torpédo dopadlo na hladinu, ona vysíkla a bílá spěněná čára označovala jeho dráhu. Turber ve zlomku vteřiny odhadl, že jediný okamžitý přechod na plný zpětný chod může křižník obrátit paralelně s dráhou torpéda. Vydal příslušný rozkaz. Tři mučivé minuty uplynuly od okamžiku pozorování torpéda do okamžiku, kdy dosáhlo lodi. Bohužel nestačili k dokončený manévru. V 16 hodin dvě minuty torpédo zasáhlo levobok těsně pod můstkovými nástavbami. Exploze roz rozervala otvor o průměru 9 x 7,5 metru, zdemolovala navigační místnost, část ubytovacích prostor posádky, jeden z muničních výtahů a zabila 60 mužů. Když se po několika minutách křížník zastavil, jeho naklonění na levou stranu už dosáhlo 13 stupňů. Úhybný manévr, nařízený kapitánem Turberem, sice nevyvedl loď z dráhy torpéda, ale zabránil tomu, aby zasáhlo strojovnu nebo zadní skladiště munice, což by zřejmě mělo katastrofální následky. Takto zůstala strojovna nepoškozena a životně důležitá zařízení fungovala. Okamžitě se pustili do práce záchranné čety a v podporu by začalo přečerpávání paliba k vyrovnání náklonu. Kapitán Turber později prohlásil, že křižník přežil jen díky tomu, že v první rozhodující půlhodině každý učinil to, co bylo třeba. Už v 16 hodin 15 minut se dal vlastní silou do pohybu a směřoval do mělkých vod poblíž invazních pláží. Kapitán chtěl, aby v případě, že přívaly vody pod zaplaví, loď dosedla na dno v pobřežních vodách, kde bude i poté naděje na její záchranu. Po deseti minutách připůl na pomoc torpedoborec Richard P. Leary. Převzal zraněné a dívky dodávce elektřiny, kterou poskytl, mohla být na Honolulu uvedena vchod další čerpadla. Pomoc nabídly i dvě další vlečné lodi. Tímto spojeným úsilím se během překvapivě krátké doby do 17. hodiny podařilo naklonění vyrovnat, čerpadla pracující na plný výkon držela přítok vody pod kontrolou a největší nebezpečí bylo zažehnáno. Záchrané čety však na mnoha úsecích pracovaly s maximálním vypětím dál, neboť mimo jiné zůstala v podporobě uvězněna řada příslušníků posádky a bylo třeba je vyprostit. Například radista třetí třídy Leon Karzian, který měl po službě, v okamžiku výbuchu torpéda odpočíval v Kaulubě v Kajutě hluboko v podpalubí. Voda zaplavila palubu nad ním do výše téměř jednoho metru, ale na jeho palubě byla naštěstí zadržena vodotěsnými dveřmi. Po nějaké době se mu podařilo klepáním upozornit na svou přítomnost. V první fázi se zachránci snažili udržovat s ním spojení a přiváděli čerstvý vzduch ventilačním potrubím. Ale aby se k němu dostali, museli acetylénovým hořákem vyříznout otvor v 10 cm silné ocelové desce lodního pancíře, což si vyžádalo 6 hodin práce. Celkem strávil Gracien 16 hodin uzavřen v podpalubí, než byl osvobozen. Nakonec však vyvázal nezraněn. Díky obětavosti a statečnosti vlastní posádky a pomoci ostatních plavidel, modrá husa drama v Lajeckém zálivu přežila – a dočkala se i dlouho odkládané generální opravy. Před setměním dne D byl další postup invazních vojsk zastaven a byla vybudována provizorní obraná linie, chránící předmostí před napadením z vnitrozemí. Víc starostí než velitelé pozemních vojsk však měli tuto chvíli námořníci. Vzhledem k právě probíhajícím rozsáhlým výsadkovým akcím na evropském válčišti byl v tichomoří citelný nedostatek nákladních a transportních plavidel a jejich ztráty by mohly ohrozit další spojenecký postup, konkrétně nadcházející vylodění na Luzonu. A pro tato pomalá a neohrabaná plavidla nebylo většího nebezpečí, než zůstávat u pobřeží na kotvách. Při všech výsadkových operacích v jihozápadním Tichomoří byly nákladní a transportní lodi prvního sledu nakládány pouze takovým množstvím válečného materiálu a vojsk, aby bylo možno vykládku ukončit za denního světla a na noc, aby mohli od vyloďovacích pláží odplout. Severní útočný svaz kontradmirála Barbeja na tom byl relativně dobře. Do 17.25 byly jeho nákladní a transportní lodi na severních plážích vyloženy a v 18 hodin již mířili na volné moře. Jinak tomu bylo u jižního útočního svazu viceadmirála Wilkinsna. Již 1530 viceadmirál věděl, že do vykládku neukončí a že lodi musí zůstat v kotvištích až do příštího dne. A protože jim nebylo možno poskytnout noční stíhací ochranu, musel viceadmirál učinit vše, co bylo v jeho silách, aby je ochránili jinými prostředky. Výsadkové pěchotní čluny, vyzbrojené kanóny, kulomety a raketomety, vytvořily nedaleko pobřeží vnitřní obranou linii, která měla zabránit eventuálnímu nočnímu útoku japonských torpédových člunů a kolem celého ohroženého prostoru byly rozmístěny torpédoborce s, torpédo s úkolem bránit svou protiletadlovou výzbroji kotvící lodi před napadením ze vzduchu. Dalším významným obraným opatřením bylo užití kouřových clon. O tom, zda jsou výhodné nebo nevýhodné, byly vedeny dlouhé diskuze. Závažné argumenty předkládali jejich odpůrci, ale i příznivci. Nepřátelský nálet bylo možnost největší pravděpodobností očekávat za soubraku nebo za rozednění, tedy na rozhraní denního světla a tmy. Pokud jsou ohrožené lodi zahaleny kouřem, nedovolují neprůhledná mračna, umělá mračna, nepřátelským pilotům rozeznat ani jejich množství, ani jejich rozmístění. Bojová plavidla křižující za hranici kouřové clony, která řídí palbu svých protiletadlových zbraní leteckými radary, mají za této situace velkou příležitost útočníky zasáhnout. Ale na druhé straně Jestliže nepříznivý vítr kouřovou slunu rozežené nebo je chybně položena, mohou útočící letouny cíle zahlédnout, přiblížit se a v tu chvíli se stává kouš jejich pomocníkem. Skryje je před protiletadlovými dělostřelci. Navíc zařízení vyrábějící kouš nebyla dokonalá, těžko se uváděla do provozu a byla často příčinou požáru. Nicméně převážel názor, že je prospěšnější kouř použít. A tak v 1815 velké transportní lodě, vybavené kouřovým zařízením, začaly vypouštět oblaka špinavé šedé mlhy. Výsadkové čluny nesoucí na svých zádích menší kouřová zařízení, Odpluli na návětenou stranu kotviště a přispěli i svým dílem. V kritickou dobu od 18.15 do 20.45 pracovala kouřová zařízení na všech lodích naplno. Během noci každou hodinu jen 20 minut, a v druhém nejnebezpečnějším časovém úseku hodinu před rozbřeskem se opět nepřetržitě valily nad hladinou mraky kouře. To trvalo až do chvíle, kdy se ráno objevily první letouny stíhací ochrany z doprovodných letadlových lodí. Přestože radar pozdě večer opakovaně hlásil přítomnost nepřátelských letadel, k náletu nedošlo. Zřejmě to byly jen průzkumné letouny. V několika případech všech zahájila protiletadlová děla bojových plavidel chránících kotviště zmatenou a zbytečnou palbu, jejímž jediným výsledkem byly ztráty ve vlastních řadách půl osmé večer zasáhl 20 mm granát, vypálený z nezjištěné lodi, jedno ze 40 mm děl na lehkém křižníku Honolulu, přičemž explodovala část uskladněné munice. 60 mrtvým, které mělo na svědomí japonské torpédo, přibylo dalších pět a ke zraněným dalších jedenáct. Prakticky ve stejnou dobu dopadl 127 mm granát, na palubu velké výsadkové dokové lodi, jednoho muže zabil a šest zranil. Poté byl vydán všem lozím v zálivu rozkaz nařizující přísnou kontrolu palby a k dalším incidentům už nedošlo. Po torpédování lehkého křižníku Honolulu v den D utrpěla brzy ráno následujícího dne spojenecké loďstvo v Léckém zálivu další ztrát. Krátce po rozednění pronikl japonsky letou bariérou protiletadlové palby a narazil na velitelský můstek australského těžkého křižníku Austrália, který operoval v sestavě skupiny blízké palebné podpory kontraadmirála Berkeho. Obdobně jako Honolulu byl i křižník Austrália veteránem války v Tichomoří. Od vylodění u Arave na Nové Británii v prosinci roku 1943 se účastnil všech invazních operací v jihozápadní oblasti. Nyní byl jediným úderem na dlouhou dobu vyřazen z boje. Kromě vážného poškození lodí byl zabit i její velitel, kapitán Dešiné z 19 muži. 54 muži byli zraněni. I když šlo ze strany japonského pilota o sebevražený útok, nepatřil ještě k vlně náletu kamikadze. Ti se poprvé objevili na scéně až o čtyři dny později. Během dne dal velitel sedmého lostva viceadmirál Kincaid příkaz, aby Austrália a Honolulu, doprovázeny dvěma torpédoborci, odpluli na základu na admira admiralitních ostrovech. Poškození dvou křižníků bylo nejvýznamnějším úspěchem jakého se podařilo japonskému letectvu ve dnech 20. až 23. října v Lajeckém zálivu dosáhnout. V těchto dnech totiž zasahovalo proti spojenským invazním silám jen váhavě, což mělo dva důvody. Za prvé si japonské velení ještě neujasnilo, zase postupujícímu nepříteli postaví na rozhodný odpor na Lajet a nebo se soustředí na obranu Luzonu, a proto zatím nechtělo zbytečně ztrácet letouny v bojích o lajet. Druhým důvodem byla vysoká aktivita letounů operujících z palub doprovodných letadlových lodí. Z letadlových lodí operačních skupin Holzyho 38. svazu a letounů Dálně východního leteckého velitelství generál Polučíka Kenneyho, dvě operační jednotky doprovodných letadlových lodí se zaměřily na podporu a ochranu vyloděných vojsk zatímco ta třetí napadala nepřátelská letiště na severním Mindanau a na ostrovech Negros, Sebu, Panaj a Bohol. Holzy ho rychlé letadlové lodi podporovali vylodění po celý den 20. října. Operační skupiny 2 a 3 zůstaly na blízku i poté. Útočili na japonská letiště v celém Visajanském souostroví a především byly připraveny odrazit eventuální útok japonského loďstva. Operační skupiny číslo 1 a 4 tankovaly 21. října a den na to tato skupina číslo 1 zamířila k atolu UITY doplnit zásoby, munici, pumy a torpéda. V posledním týdnu října provedly i letecké síly generála Poručíka Kenneyho ze základen v jihozápadním Tichomoří řadu náletů na japonská letiště na Mindanau a ve středních Filipínách k přímé podpoře vylodění v Lajeckém zálivu. Spojenecké námořní a pozemní letoun letectvo dokázalo v rozhodujících počátečních dnech činnost leteckých sil protivníka plně kontrolovat. Prvořadým cílem každé velké výsadkové operace vždy bylo obsazení nepsátelská letiště a umožnit vlastnímu letectvu jejich využití. Kde letiště neexistovalo, bylo třeba je v co nejkratší době potřeba vybudovat. V první fázi vylodění poskytovali invazním vojskům podporu letecké skupiny z letadových lodí. Ale po několika denním intenzivním nasazením byli piloti těchto skupin, jejich počet byl omezen a proto byli neustále v akci bez možnosti odpočinku, na pokraji svil, svých sil. Jejich výkonnost klesala a hrozilo i nebezpečí havárií. Bylo je tedy nutno vystřídat piloty letectva pozemních vojsk. Japonská letiště u Taklobanu a Dulagu sice spojenci obsadili již 21. října a ženisté se za vítané pomoci Filipínců okamžitě pustili do jejich oprav. Byla to však umorná práce. Dulachské letiště se nacházelo na mokřinaté planině severně od řeky Marabank a nedostatečné odvodnění a vrstva usazených naplavenin je zpočátku činili úplně nepoužitelným. Přes horečné pracovní úsilí stovek mužů a nasazení těžké techniky ještě 25. října byl jeho povrch stále měkký a velmi nerovný. Začala však velká námořní bitva, a i v tomto stavu se stalo nouzovou přistávací plochou pro palubní letouny. Mezi 25. a 28. říjnem jich tam přistálo 89 ze 17 různých letadlových lodí. Letiště na Katajsanském poloostrově u Taklobanu na tom nebylo o nic lépe. Půl metru pod jeho povrchem se nacházela hladina podzemních vod. 23. října si je prohlédl velitel 6. armády generál poručík Krieger, aby usilovně pracující ženisty povzbudil varováním, že pokud nebude co nejrychleji uvedeno do provozu, budou oni sami nejpozději do 24 hodin vyhrabávat okopy, ve kterých by se ukryli, aby si zachránili život. Velitel armády totiž už věděl, že se lajet blíží mohutné japonské loďstvo krátké době však nebylo v lidských silách udělat víc, než pokryt přistávací dráhu 10 až 15 cm vrstvou udusaného písku, štěrku a hlíny. Po této provizorní úpravě sice už mohlo taklabanské letiště sloužit k nouzovému přistání letaunů z letadových lodí, ale jeho povrch byl stále tak špatný, že například 25. října, kdy jich tam dosedlo kolem stovky, Téměř čtvrtina z nich havarovala. Kola se zpravidla na měkkých místech zabořila a letoun se postavil na nos. Zatímco na obsazených letištích sváděli ženisté, zejména oddili proslavených mořských včel, zoufalou bytu s časem, vojáci bojových jednotek od dne D plus 1, to jest od 21. října, zatlačovali nepřítele od pobřeží Laického zálivu dál do vnitrozemí. Na severu 24. pěší divize zajišťovala levý bok sektoru X zboru a první mechanická divize obsadila město Takloban. Obě divize úspěšně odrazily řadu japonských protiútoků a při dobývání nepřátelských opěrných bodů jim vydatnou pomoc poskytovali vedle letounů z doprovodných letadlových lodí i námořní dělostřelci. Například torpédoborec Kylen umlčel přesnou palbou tři nepřátelská dělostřelská postavení během 30 minut. Námořní dělostřelstvo prokazovalo pěšákům cené služby i v noci, kdy pravidelným vypalováním osvětlovacích granátů bránilo nepříteli využít tmy k přeskupování vojska a k výpadu. 23. října první mechanizovaná divize dosáhla břehu úžiny San Juanito, v městě vzdáleném 10 kilometrů severně od Taklobanu. Brzy na to se silné oddíly přepravily na výsadkových člunech přes úžinu a vstoupili na jihozápadní břeh ostrova Samar. Významná vodní cesta po které mohli Japonci přesunout síly a udeřit z moře na výsadkové pláže, byla nyní pod americkou kontrolou. 24. pěší divize v tu dobu ovládla západně od města Palo dvě důležité a Japonci urputně bráněné vyvýšeniny a tím si otevřela cestu dál na západ do Lajeckého údolí.